Jo, jídla další. Pojď dolů. Susajk. Za kempí zatím, bo zatím dřevem tam kempí. A to je koperčka. Jsem z toho, jsem z toho v tom okýnku. Jo. Paráre. Stejme se. Jo. O, výborný. O, výborně. Mě tady necháš. Co? No, promiň, no. Au, pálí. Jdeš. Neuhni. Nemůžu. Už můžu. To je charge. Na úroveň. Au. Já jsem zrovna do toho skočil. Běž do toho. A jo, já. Běž do toho. Jo, jdu. Ne, to jsem, no to je. Ta nová úroveň. Oh, dvojitý šíp, jo. Počkej, kolik stojí tohle, to je na dvě, aha. Počkej, a jo, dáme si. Dvojitý šíp za dvojitou cenu, úplně úžasný. Se svezu na kameň, tak ne. Pálí, ještě nepálí a bude to pálit. Počkej, nebyly tam náhodou nějaký kameny, ty, a jo, ono se to asi propadlo. No výborně, kdo to tam dal tu kostku? Jaký kouzelník? Nějaký kouzelník to tam dal. Au, palí, nepálí, jo. Ne, tak nic. Vítr. Strubek. Tak upevníme, jo, dívej se, jo. Úplně pro. Špunt. Fouká to. Kousek. Ještě už je tam. Velká kostka. Ježiši, já jsem dneska úplně nějak mimo. Úplně nějak mimo. No, já jako, je to trošičku takový hranatý, no. Skoč na to a pak na to, chápeš? Jo, dobrý. Je to tam, je to tam. Dva jedno. Jdeš? Nádhera, je to nádhera. No. Ale nechci, co nás čeká uvnitř. To bude horší, určitě. Hadík? No, umřel jsem. Ty jsi prej umřel. Oživíme, tak, voda. Počkej, co to je? Vem si rytíře, nebo no, asasino. Tak... A zničíš ty desky. Tak počkej, jak to dáme jinak. Děj. A tohle neprorvu. Nebo jo? Ne, to nezničím. Takže také neskočím. Čekaj, dej mi tady plošinku. A, palí! Co nečekal? Kurák, had, ty vole. Placka. Ježišmarja, kolik placek ještě tady bude v té hře. Mě placky nevadí. Placky nic nepotazí. Jsou tak dobrý, že jo? No, tak samozřejmě. Já vlastně mi dobře prý tuhletý... Tuhletý ženský. Jo, tuhletý ženský, no. A k tomu ještě DLCčko, co jsme říkali? Cože? Říkali jsme, že k tomu DLCčko samozřejmě kompletní. A neříkali, jo. Ne? To je lepší než tuhletý začátečnický příběh. Jo, máme k tomu ještě jedno DLCčko, který taky určitě budeme hrát, no. A tady už bylo už k tomu už zadarmo. Vosí hnízdo. Bacha, vosy! Co když to byly včely? To je jedno. Obojí máš žihadla. To jo. A včera umře. Ještě píchne. Poznadovej si mysleně. To je jedno. Kdyby střelil do toho lana. Jo, jestli. Uvěli. Prask. Tady máš další úl. Na, chceš ho? Na? Na úl! Počkej, hodím na to! Hodím na ty gobliny! Ne. A tam už žádně nejsou, vůbec. Spadni. No! Dobře jsem se převolil. Jo? Vybery. To bylo v úmyslu, že jo? Jsem nahoru. Už je tady ta kláda. Jaká horší grvice, co to je?
to možný. Mě zase zajímalo, jaký by to bylo v hrdku. Velký goblin. Vidíme. Tam je něco bouchlo. Co tam bouchlo? To je velká klada. A jo, tam je ta velká klada. Bernidlo, hele. Čekaj, já... To je udělaný checkpoint. Jo. Voda. Plšitko. Bojí se, co dělá? Byli tady ty... Žiješ, nežiješ? Ne, nežiju. Bylo tady to, byli tady ty vosí uli, nebo ne? Jo. Vosí uli, to je... Svinjaro. Jo, půlku života ti to jenom obnoví. Jo, půlku života. Si respawneš. Jau, byli vosí uli. Jo, jim. Co děláš? Vosy, nebo včely, ty. Hajs. Voda nevypadá moc dobře. Ouš, omen, omen, omen. Počkej, mám ho! Paráda. To je ten. Tam ještě jeden, ne? O, co je jeden? Tady jich je trošku víc. Je tu... Hodně. Já tě pomůžu. Dobře, tak ne. Pohra. Tam je nahoře jeden, to bych měl zase. Au. Já nemůžete skakovat, co? Do více. No. What the fuck is happening? Okej. Já už mám. Já tu už jsem byl. Nebyl, tam byla kulička, tam byla sekla, víš. Kokos, kocka, a? Bacha. Bacha, ne. Nezabij mě, jo. No, pokusím si. No, to děkuji tedy, že se zvedni to. Zvedni to. No, a polož to. Ne, tak nahoru to dej. Proč? Jde to nahoře. Jo, už dobrý, už. Tohle nevydrží, no. Železo, ale počkej, tady ještě jedna. Jsem slepej, ale rypaj. Tam bylo něco ahoře, ne, to jsem dal. Vítr. Čeď tam kostku podržím. Myslíš, že to stihnu? Musíš. Vidíš to. No tam, a jo, tam ještě velká. Velká, o, dobré, velký. Jo? Ne, pozor. Bylo trochu dosmyslný, ale to neřešte. Čekaj, ukáž? A dostaneš se, nedostaneš. Čekaj. Ale nej, ale tady ještě velká trubka. Co tam je, ukáž? Velká trubka ještě. A nebo počkej, jo, vlastně tak. Au. Počkej, rozumím, počkat, až to tam, no. No, pozdě. Počkej, něco napadlo, tě... něco napadlo, je, jo. Jo. Ne, ona je tam, že jo. Jsem dostal. Neboj se, no. A? Kde je to druhý? Tam. Paráda. Jo, si pěkný špunt. Jako genius docela. IQ 180, jo. A určitě. No, zase je to tam blbě. Počkej, musím na druhou stranu. Musím na druhou stranu, říkám. Ale to si řekl při... To si řekl pozdě. Slez té trubky, prosím, děkuju. Tak příští asi musíme projet líp server asi. Zkus se tam teď? Nebo je to furt daleko? Hebyš udělat tak, hejdi mi kuzenko. No. Díky. No. Narvi tam tu trubku. Tak ty. Tak prosím tu trubku. Tak, no, no. No tak. Když tam teče, co? Šikovin. No. No, jsi zasekl. Trubko. Záš! Já jsem si vyhrál té trubka, ten ale. Ach, poléz, trubko jedna. To šlo přítel? No, bylo jednoduše. Trubko jedna dělala. Tady.
Mám ještě kousek a je to tam. Aha. Jo? Máš tu lampu? Mám to, mám jo. Počkej, já ti... Au. Šutr! Macha, šutr. Macha! Paráda. A ne, ne paráda. Ještě to je další. Jo. No tak, jsem křivej sniper, tyjo. A tam je srdíčko. Vem si ho. Jo. Je ten hardcore, ten hard je fakt hard. No je to hard, no. To rozbírem. To. Tím očím na to nešu vyskočit, aha. Dostaň se na hru? Já, pojď. To je furt píše použít. Mě to tady píše použít páku, ale co to znamená? Jaké bak? Neřeš. Jak jdeme dopředu, tak to neřeš. Bacha. Tady bude něco určitě. Jo, ty máš další šutr velký. Taky šutr tam má. Jo. Pará, jo, dotlač to tam. Tak. Skoro, bacha. No, mamičky, co děláš? Pojď. Jdu na hlavu. To na druhou stranu. Počkej, já ti řeknu kdy, jo. Teď. No, co blbneš? Nic. Tak, voda. Počkej, moment. Jenom tady vyskočím. Dobře, nevyskočím. Co tam je, mafičky? Au! Kostka mou hlavu, výborně, Rexy. Děkuju. No, promiň, no. Au! Ačkej na mě. Žaba. Taková malá roca. Ačkej, tady počuju. Co mi vyvádíš? Beru koule. A kde máš koule? Nahoře mám koule. Jsou tam tři? Dokonce. A potom se s tím potáčím trochu. No, ačkej. Držím to, nebo co? Ano. Čtyři dokonce. Už se tam dostaneš? Ne. Hele, ale jaký tady vzor ten vozík, tak... Já jsem tam neviděl, osu. Víš? Ačkej, jasná. Já jsem to, ale tam se nedá vyskočit. Vozík šoupně trochu. Pracuji na tom. No, výborně. Tak. Ještě trochu druhý kolmo. Ještě víc. Mám jo. Mám jeden. Máš všechny? Jenom jeden. Dobrý, mám všechny čtyři. Dívaný. Co to je? Žaba. Nem. Utíkej! Co tady? Voda. Jdeme si zaplovat. Jo? Myslíš po to vodou, jo? Jo. Možná proplaveš. Tak neproplaveš, to je to ucpaný. Jako krásně křišťálové, křišťálové čistá voda. Jo, ale to použít pak u mě znervózní, ne? Jabo! Tyhle ty plodiny hodně rychle rostou. Ježiši mene... Plouže? Jazyk mi tady zasekne. Jo? Jo, tak to může jazyk zasekne. Vzhledem k tomu, že tě chce sežrat, tak si to... Žábo, ty... chce sežrat. Co je, sakra? No. Aha. Mám fakt sněží skoro snědla. No, my jsme poslední, kdyby se staly horší věci teda. Jo. Jo, horší než to, že bude skákat žabě na jazyk. Jo. Aha. Vyskoč! Jo, oh, výborně. Goblin! Hej. Archonti, kde jste? Tam je taky. Sniper. Jde nahoře. Nahoře sniper. Hej! A najednou se umí skákat.
Je? Padni. Tak, tam nahoru si nějak musím dostat. Ty parchante. Ne. Nemůžu asi. Aha, to je jenom když jdou za kouzelníka, a mi tam napíše použít páku. Divný. No, tak musí použít. A, večeru, tobě. Počká, zkusím umřít. Zkusím umřít jako kouzelník, a co to udělá. Použít páku. Já vím, ne. Neumírej, bratře. No, tak já nemusím žít. To je jedno, pak užijeme. Pojď ti šutre. A nebo sám je vykašle, abych pěčí. Ačkej. Tak už se můžu respawnout. Jo? Ne, mám to tady furt. Počkej, ještě něco zkusím. Použij páku. No, tak použij páku. A to žádná není. Hej, jedno prostě jako použij. Napověda, vypnu to. Napověda, vypnu to, proč to tam furt jde. O, no, výborně, děkuju. Zase ti to pak kamarádo, o, sakra. Já ho nemám rád. Au. Au.